Zbíhají se vám sliny při pohledu na zlaté cihly nebo šperky? Máte štěstí. Tento žlutý drahý kov je obecně přijímán jako naprosto zdravotně nezávadná potravina vhodná pro konzumaci. V kulinářství je zlato známo jako potravinový dodatek E175 a většinou se používá v podobě velmi tenkých plátků nebo šupinek jako součást nejrůznějších luxusních potravin a nápojů. Pořídit si můžete například alkohol obsahující zlatý prach, sladkosti posypané miniaturními zlatými vločkami nebo třeba pizzu potaženou kousky zlaté folie. Samozřejmě musíte počítat s tím, že se cena takovýchto specialit obvykle vyšplhá alespoň na několik desítek tisíc korun. Ale pozor, než se rozhodnete k nákupu nějaké pozlacené lahůdky, ujistěte se, že je v ní obsaženo zlato s co nejvyšším počtem karátů, nejlépe 22 až 24. Zlato s menší hodnotou karátů má více příměsí a nečistot a ve velkých dávkách může být toxické. Opatrní by měli být také jedinci, u kterých se někdy vyskytla alergie na zlato nebo jiné kovy. Jezení zlata rozhodně zní luxusně, ale je potřeba zmínit, že chemicky je to velmi odolný kov, což znamená, že na něj žaludeční kyseliny ani zažívací trakt nemají prakticky žádný vliv a lidským tělem projde, aniž by bylo absorbováno. To mimo jiné znamená, že nemá žádnou chuť ani výživovou hodnotu. Jeho výhodou je ale minimálně to, že z něj nepřiberete a v případě zájmu si na něm můžete pochutnat i opakovaně.